Já mám tu čest předkládat zde v Poslanecké sněmovně senátní návrh zákona o zdravotních službách. To, co je na té novele, kterou předkládáme, zajímavé je, že vznikla ze zdola, z praxe. Vznikla po dohodě a na impuls České lékařské komory a Svazu pacientů České republiky, samozřejmě ve spolupráci se senátory. Tento návrh zákona upravuje nejenom vyjádření souhlasu zákonných zástupců s poskytnutím léčebné péče u nezletilých, ale, a to je rozdíl mezi tím, co předkládá pan poslanec Heger, další ještě opatření, která napravují ty nekonzumovatelné a v praxi naprosto nepoužitelné ustanovení zákona o zdravotních službách. To jsou čtyři zásadní věci, opakované poskytnutí informace pacientům vždy po 30 dnech. Ta lhůta je nesmyslná, zvláště u chronických pacientů. Zařazení uchopu mezi donucovací prostředky, to je to, že někomu pomůžete nebo děťátko prostě podržíte při zákroku. Dále oznamování soudu o omezení ve volném pohybu nad 8 hodin. Jedná se o to, že je-li člověk někde napojen na nějaké katetry, má-li výkony, které prostě mu znemožňují pohyb, tak by to mělo být podle toho původního zákona hlášeno soudu, což je samozřejmě nesmysl a administrativní překážka, která skutečně dělá problémy. A to, co je podstatné z pohledu práv pacientů a jakésiho komfortu pacientů, to je, a také ale lékařů zdravotnického personálu, je oprávnění pověřených pracovníků odborných lékařských komor do zdravotnické dokumentace. Jde o to, aby skutečně, jestliže se pacient stěžuje, nebo lékař, tak aby ty věci byly vyvážené a skutečně bylo prokazatelné, dalo se udělat objektivní stanovisko, objektivní závěr. A to, co bych k tomuto chtěla ještě říci, je, že tento zákon, vzešlý z praxe, jak jsem řekla v úvodu, napravuje chyby zákona vládního tak, že je potřeba, aby prostě v praxi ten zákon byl uplatnitelný, aby zdravotníci mohli podle tohoto zákona postupovat. Pan ministr Heger doporučil zdravotníkům, lékařům, aby jednali podle zdravého rozumu. Má to snad znamenat, že zákony, které tato vláda předkládá, tak nejsou v souladu se zdravým rozumem? Já se obávám, že je. My jsme se snažili v Senátu napravit tyto chyby co nejrychleji. Senát předal Poslanecké sněmovně návrh zákona již 23. června. Bohužel celé léto se nic nedělo a v této chvíli je jakési předhádění v tom, aby návrh poslance Hegera byl rychlejší, aby návrh zákona, který skutečně vzešel ze spodu a navíc ošetřuje další věci, které jsou v praxi problematické, aby se dalo říct, že prostě je nehlasovatelný.